sobotu 5. a neděli 6. března se horní místečky v Krkonoších proměnily v jednu velkou běžeckou stopu. Konaly se tam totiž hned dva závody, Český pohár žatstva a finále seriálu Hledáme nové talenty. Kdo by čekal jen klasický běh, spletl by se. Nedělní trať byla plná obratnostních disciplín pro mladé závodníky. A je to obratnostní závod, kdy ty děti musí předvést i svoji šikovnost na lyžích. Nejenom jako jak jsou rychlí, ale musí být šikovní, musí jít pozadu, musí jít po jedné lyži, musí projet osmičku, musí skočit na dvou skocích, tak aby to bylo jednak pro děti zajímavé a jednak aby ukázali, že umějí lyžovat. Členitá trať s překážkami prověřila schopnosti všech startujících na maximum. Některá místa dávala závodícím dost zabrat. Obratnostní disciplíny se pomalu dostávají do povědomí mladých běžkařů. Díky tomu je pro ně běh atraktivnější. To je víceméně největší závod, jaký se kdy v Čechách v žákovských kategoriích je. Letos byly zimní olympijské hry mládeže v Lillehammeru, kde už v kategorii staršího dorostu měl premiéru City Cross Sprint, což je něco podobného a rozdávali se tam medaile. Mně se závod líbil a nejvíc mi líbil ten skokánek. Byl takový, ani nebyl moc velký, ani moc malý. Účast v obou dnech byla rekordní. O víkendu se na start dohromady postavilo téměř 450 mladých svěřenců. V závodu Hledáme nové talenty si v součtu bodů za oba dny dojeli pro vítězství Hana Randáková, Jana Leblochová, Jiří Tuš a Jonáš Helmich. Tady v tom skikrosu se mi jelo dobře, nebylo to nějak náročné. Pro mě byl složitý ten slalom, protože to bylo hrozně uježděný a klouzalo to, takže jsem tam tak trochu zavadil a spadnul jsem a pak jízda pozadu to bylo taky hodně těžký, protože já jsem tam sejmul ceduly. V žákovských kategoriích se snažíme o to, aby se to pro ty děti udělali pěkně, aby nám jim závodilo co nejvíc, abychom měli pro tu budoucnost dostatek dětí a dostatek závodníků. Čím víc dětí nám bude sportovat, nám bude lyžovat, tím větší šance je, že z nich za pár let někteří budou v pozici reprezentantů bojovat na světové úrovni. Po vyhlášení zlatých medailí prvního závodu se na stupně vítězů postavili ještě týmy. Klubové zlato si odvezla TJ Dukla Liberec. Potom už následoval závod z cyklu Českého poháru. V konečném součtu mezi velkou konkurencí celkové prvenství získali Gabriela Masaříková, Nela Benešová, Adam Miller a Martin Kočandrle. Teď je to úplně poprvé. Minulý rok jsem obehoval čtvrtý místa pořád. A teď je to vlastně super, že jsem první. Já jsem ráda, že jsem vyhrála celou tu sezonu, protože jsem vyhrála každý závod. A teďka, že jsem to potvrdila prostě, že jsem vyhrála celou sezonu. První místo mezi týmy si za seriál 6 závodů Českého poháru nakonec vysloužil skiklub Jablonec nad Nisou. Všem blahopřejeme.